Nazdar! Tak hele, dneska mám pro vás dvě dosti zajímavé krabičky. Jedna krabička je tahle a druhá je tohle. Tak si o tom povíme. Tohle jsou součástky na nové VMP regulátory. Už mi přišly, koupil jsem je v GMku. A mělo by tady být všechno, co na to potřebuju. Za asi 700 korun i s poštovným na dva kusy VMP regulátoru. Tady máme konektory, fastony, tady máme řídící čipy, LM741, doufám, že to bude fungovat, pak kondenzátorky, blbinky, tišťák, tranzistory, tři, kdybych je náhodou zkouřil, tak dva snad zachráním. Další kondenzátory na skladování energie, nějaký výkonový odpory, blablabla. Patice, jo, abych byl slušný kluk. Balící list. Hele, tady je seznam součástek. Já až to vymyslím, tak zveřejním schéma, ale nejdřív to musím vyzkoušet, jestli to bude fungovat. Hele, jako, teďka na to nemám úplně čas, abych to dělal. Ale nebojte se, bude to brzo. A po tom předchozím videu se tam objevily nějaký komentáře, jak je tohle to tak trochu pitomost. Hele, každý to může dělat jak chce. Tahle to je jasný, je super jednoduchá konstrukce. Rozhodně to prostě nemá nahrazovat MPPT regulátory typu prostě Citon, Bell nebo ten Green něco od Volt-Polsky. Ten není na to, abyste tam měli 10 panelů a hulili z toho maximální výkon, aby vám prostě fungoval boiler samostatně bez elektriky ze sítě i v zimě. Ne. Tenhle ten bude udělaný na to, abyste tam měli 2 nebo 3 panely, měli tam poměrně nízký napětí, výkon, já nevím, řekněme kilowattu, maximálně kilowattu a půl, jo, a aby to celý běhalo na nízkém napětí, aby prostě se nějakým způsobem využili ty minimální množství součástek, který se na to dají použít, a aby to fungovalo poměrně dobře i při blbým počasí. I z nových součástek tohle musí mít návratnost do 1 roku, jinak je to k ničemu. Protože proč byste cpali peníze, které teďka máte, no prostě chci to udělat co nejlevnější. Tak, a teď tady máme novou věc. Hele, a tý jsem úplně nadšenej, tý jsem úplně vyvalený. Jak jsem tady mluvil o těch levných PLCčkách, tak jsem se domluvil s pánama z Mikroklimy, aby mi poslali na vyzkoušení ten jejich inteligentní termostat pokojovej. Hele, tady přichází skutečná budoucnost, jo. Je to ze dvou dílů. Jeden díl je to, co našroubuješ do zdi na normální elektroinstalační krabice, tak jak ji máš prostě ve zdi v sádrokartonu, jo, přivedeš si tam komunikaci, přivedeš si tam Ethernet, přivedeš si tam napájení, jo. Jako kdyby si chtěl dělat chytrý pokojový termostat. A pak vyndáš tohle. A ono to má displej. A jak máš tohle namontovaný na zdi, this side up, tak to tam takhle nacvakneš. A takhle. Tak to tam takhle nacvakneš. A máš na zdi displej. A ten displej má v sobě komunikaci, takže k němu můžeš připojit periférie po 485C. Podle toho, jaká je to verze, tak to stojí 5 až 6 tisíc a někdy to má jako i připojení na bezdrátový čidla. Takže můžeš mít jako skutečně moderní domácnost, ale to zase není můj případ, takže jako pr, jo. Já to připojím normálně 485 na komunikaci, připojím si to tady na napájení, připojím si to na Ethernet a chci využít jednu důležitou věc, která v tomhle je. Tohle to je display, to znamená, je to uživatelský rozhraní a zároveň je v tom taky teploměr, takže můžu měřit teplotu v místnosti a zároveň je v tom PLCčko. Takže já můžu tohle použít jako velmi levný počítač na řízení mých aplikací. Je na to programovací rozhraní Cloudbow, já někam dolů dám odkaz,
Tohle to je samozřejmě specifický, je to malinký, má to nějaký technický omezení, ale na ty aplikace, které já chci, to znamená monitorování baterek, monitorování teplot boileru a takovéhle věci, by tohle mělo bohatě stačit. Nebude na to potřeba žádný super drahý hardware, ale tohle to PLCčko, který prostě stojí, já nevím, 5 500, 6 000 korun, jo? A přitom je krásný. Takže, jestli jste ještě nedali odběr, tak to udělejte, protože tohle bude jízda.